Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa, ve kterém si ukážeme, jak si vytvořit takový trošku netradiční vánoční ozdoby. Budou to vánoční ozdoby ze slaného těsta. To těsto vypadá takhle. Je to krásný, tuhý těsto, jako když děláte s mamkou cukroví. A to těsto se skládá z jednoho hrnku hladké mouky, z jednoho hrnku polohrubé mouky, hrnek teplé vody, hrnek soli a jedna lžíce rostlinného oleje. My jsme si tu sůl nějak extra nerozpustili do toho těsta, protože ono, když to potom vytvrdne a ta sůl tam udělá krásnou strukturu, tak se to potom na světle tak hezky blejská. Takže my jsme si ji tam nechali, aby se to hezky blejskalo, a ten, kdo nechce, tak si ji nechá pořádně rozpustit v té vodě a bude to těsto mít hladký. To těsto má takovouhle strukturu, můžete ho použít klidně i za několik dní. My jsme si ho, tohle to je třeba 3 dny starý, zabalili jsme si ho do potravinové folie a zpracovat ho můžeme prakticky kdykoliv. Když ho necháte samozřejmě normálně na suchu, tak začne tvrdnout. Z těsta si vždycky takhle kousíček odebereme, uděláme si z něj placku, vyválíme a vykrajujeme klasickýma vykrajovátkama na cukroví. Nezapomeňte udělat špejličkou nebo párátkem dírku, abyste tam mohli navlítnout nějakou mašličku a pověsit to. Když to máte hotový, tak si to dejte na nějaký tácek a na 2 dny na suchý teplý místo. Ono to potom krásně stvrdne a budete si je moc pomalovat. A na to malování já mám tady 2 úžasné pomocníky. Je to Jakoubek a Andulka a oni vám teď ukážou, jak krásně se dají ty ozdobičky vymalovat. Ano, máme všechno připravené, můžeme začít. A dá se to malovat akrylovýma barvama, temperkama a ještě těma fixkama. A já jsem si tady vzala kometku, kterou namaluju třeba tou žlutou. Namalujete to třeba těma temperkama. A vemete, nebo těma akrylovýma barvama prostě. Ale nesmíte vzít v žádném případě ty fixy, protože by se potom zničily. Jo. Abyste to na to nenamalovali. Když by se potom zničila a maminka by se na vás potom hodně, hodně zlobila. No, moje kometka zatím vypadá takhle. Jo, takovou jí má. A můj kostel takhle vypadá. No tak ten je krásný. To ti můžu říct, jako, že je opravdu krásný. Yes. No, na vločku si vrhnu, takováhle krásná vločka, vymeju si štěteček, tady v té vodě. Vemu si třeba modrou a začnu ji vybarvovat modrou. Jo, takhle krásná výrazná modrá. Já si vemu kapříka, jo, takovýhle krásnýho kapra. Vemu si zelenou, no tak to je krásný. Vemu si takovou zelenou fixku. Jestli nevíte, tak když máte takovýhle štěteček, tak akrylový barvy. Akrylový barvy nejdou moc dolů, na to trošku místě zatlačí a to už potom půjde dolů. Já to takhle obmalovávám ten kraj. Ty kraje dělá, to je krásný, Jakoubku. Takový ty kraje touhletou tmavou. Takhle mám ty kraje obarvený. Takhle to vypadá a je to hezký, že? No to určitě. No a já už mám svýho kapříka hotovýho. My chceme vidět v těch komentářích hlavně, že tam budete vy vyfocení s tím, jak malujete krásné tyhle ty ozdůbky nebo tyhle ty svícny, který já už tenhle svícen mám krásně hotový. A my už asi budeme končit, že jo, Zubíšku? Jo, takže my se loučíme a nezapomeňte dát like. Čau. Čau. Ahoj. Ahoj.